Ahoj, máme tady dneska třetí díl, jak jsem říkal, probírám tady svůj životopis, probírám tady věci, které jsem ve svém dětství dělal. Některé ty příběhy jsou opravdu o tom, za který by se dneska zavíralo, nebo bych mohl dostat nějaké problémy, ale už je to promlčený, přece jenom jsem starý pán, takže bavte se, poslouchejte, koukejte se a užívejte si to. Je to zábavné čtení na dobrou noc. A my pokračujeme v díle číslo 3. Po nějakém čase jsem s bratrem dostali vzduchovku. Měli jsme svolení si jít zajít občas zastřílet. Taky jsem jednoho dne vzal svého kamaráda Goga a Martina Valáška, jeho bráchu Jirku Valáška a ještě Jardu Kudličku. Já musím říci, že k těmhle svým klukům, nevím, jestli tam později budu pořizovat nebo ne, tak Jarda Kudlička byl vychovávaný u dědečka s babičkou, kdy jeho dědeček byl profesionální voják, objížděl různý mise a byl snad generál. Martin Valášek a Jirka Valášek měli tatínka policistu a měli ho vysoce postaveného. Jinak to byli skvělí kluci a musím říci, nikoho lepšího než je dva jsem si nemohl brát. Samozřejmě, že bez dozoru jsme nesměli, ale já věděl, že mamka je minimálně do 5 v práci a táta má službu, takže dorazí až ráno. Vzal jsem vzduchovku a šlo se. Cesta utekla celkem pohodě a začali jsme střílet. Všechno běželo podle plánu a už se schylovalo k poslední střelbě, po které jsme chtěli jít domů. Dostříleli jsme, dali jsme Jardovi pušku, ať ti na chvíli podrží, Jarda se otočil a jen tak z legrace vystřelil. Tu chvíli jsem se chytil za čelo a utíkal k němu. Já jsem totiž byl sbírat plechovky, do kterých jsme stříleli, abych ještě jednou naposled postavil. Z hlavy mi teklo trochu krve. Skočil jsem na něj a začal ho mlátit hlava nehlava. Pak jsme museli chvilku počkat, až mi rána přestane krvácet a šli jsme domů. Nějaký čas jsem měl na hlavě červenou krvavou bouličku, jinak nic. Doma jsem vše zamaskoval a dělal jako by nic. Všechno proběhlo v klidu. Mamce jsem řekl, že jsem se bouchl do hlavy o skřínku a byl klid. Jenže asi za týden se v Trutnovském parku běžela braná soutěž, tenkrát se to jmenovalo Partizánský samopal. A já běžel taky. Na jednom stanovišti, které si týkalo znalostí dopravních značek, byl můj táta. A jak jsem běžel, tak jsem si utíral pot. A ejhle, ucítil jsem na čele nějaký tvrdý hrbolek a rázem jsem pochopil, že to je diabolka ze vzduchovky. Když jsem doběhl k tátovi, říkám mu, že mám v hlavě diabolku. A on, jestli nejsem debil. Odvětil jsem nikoli. A on na to, že to může být nebezpečné. Kulka je z olova a já prý můžu dostat otravu krve. Musím do nemocnice. Doběhl jsem soutěž, protože nerad něco vzdávám a šel jsem domů. Mamce jsem řekl, že tam mám asi kamínek nebo něco podobného. Tak mě vzala na rentgen. A když byl snímek na světě, byla diabolka v hlavě jasně poznat. Musím říct, že vůbec jsem nevěřil, že ten rentgen to dokáže takhle rozpoznat, protože opravdu byla vidět krásně moje lebka, jakhle v hlavě. Myslím, že tady na té straně někde tady, když se podíváte, mám tam ještě malou výzvičku, když mě to rozřezá. Jsem skutečně měl zaseklou diabolku. Po dlouhé době jsem viděl něco podobného rentgen hlavy Barta, teda Homera Simpsona, jak tam má jenom malinkatý mozeček. Tak já jsem místo toho mozečku měl teda tu diabolku. Doma jsem pak dostal snímek, světě byla diabolka v hlavě jasně poznat. Hned mě vzali na sál, rozřízli mi to, vyndali a dali mi ji na památku. Nevím, kde dneska je, ale možná i moje máma má dokonce schovanou. Doma jsem pak dostal zaracha. Jinak se vzduchovkou mám ještě jednu příhodu. To se takhle vracím ze školy a z pochodového cvičení a u nás na smeťáku nezastaví policajti, ať si prý nasednu do auta. Řekl jsem jim, že to je v pohodě, mám to domů 70 metrů. Ale oni stále trvali na svém. Ať si nasednu. Nasednul jsem a policajti se začali ptát, co jsem dělal asi před hodinou. A já, že nic, proč? Prý tak před hodinou střílel někdo z balkónu po lidech a někoho trefil. Večer jsem se dozvěděl, že z balkónu na lidi střílel můj starší bratr. A já tomu nechtěl věřit.
Přišel jsem domů a tam už byl brácha s dalšíma policajtama. Já se musel odklidit vedle, nesměl jsem poslouchat. Pak všichni odešli, zůstala tam máma a začala řvát, že rosteme pro kriminál. To nám asi zůstalo, nebo respektivně mě. Můj bratr teď sedí na policejním prezidiu. Vidíte, byl zlobivější než já a on je teď ten hodnej a mě díky médiím vybarvili jako hajzla. Co z nás bude? Až později jsem se dozvěděl, že brácha střílel ještě s jedním kamarádem z toho balkónu a trefil do ramene nějakýho baťku. Druhý den musel koupit bomboněru a musel se mu jít omluvit. Další ze zážitků, na který rád vzpomínám, je z období, kdy se u nás natáčel film. Jmenovalo se to Svět nic neví. Byl to film z okupace českého pohraničí a točilo se to v nějaké komprodukci. Takže na to bylo onehdy celkem dost peněz. Tak se stalo, že půlka Trutnova se vrátila do válečných let, kdy všechny baráky byly pomalovány reklamou a k vidění byly všude přítomné vlajky s hákovými kříži. Pamatuju si, že nejhezčí byla opravdu radnice, na ty hákový kříže strašně vynikaly. Pro mne to byl šok. Měl jsem téma druhé světové války vždy rád a mám ho rád dodnes. K mému dokonalému překvapení tam jezdily i dobová auta a motocykly. Ráj pro kluka jako já. Na naší škole bylo mnoho dětí, které tam učinkovali jako kompars. Převážně v roli Hitlerjungen. Já vybrán nebyl, což se mne velmi dotklo. A mrzelo mne to. Ale kdykoliv bylo volno, tak jsem se tam chodil podívat. Práce filmařů mě fascinovala. Já ještě k tomuhle z tomu jenom to trošku rozvinu. Marek Toman, o kterém jsme mluvili, bydlel na náměstí, měl psa a ten vlastně v tom filmu hrál, nebo respektivně tam hrála celá jejich rodina a všichni hráli mladí Němce, kteří vlastně bydleli v pohraničí. Pak tam ještě na náměstí bydlel Robert Valnoha, na kterého taky rád vzpomínám, chodil taky k nám do třídy a byl to takový pohodový týpek a v tom filmu taky hrál. Vrátíme se do školy. Vzpomínám si, že v té době mě nejvíc bavilo běhat po třídě a sahat holkám na prsa. Konečně začínáme trošku s erotikou, i když ty erotiky bude ještě více. Zcela určitě jim vévodila Martina Matějíčková, která měla opravdu největší prsa, ale jedna z největších krasavic u nás ve třídě byla Jana Rohlíková, která měla taky hezký prsa. Jinak si takhle s odstupem myslím, že všechna děvčata, která jsme ve třídě měli, byla moc hezká. Já osobně jsem hodně kamarádil se Zdenkou Pacetovou, která bydlela taky u nás na Smeťáku, a s Martinou Roudnou. Ta bydlela zase vedle naší paní učitelky. S Martinou jsme se poprvé v životě líbal, ale k tomu se dostaneme později. Teď přijde asi můj největší a nejzávažnější průsvih ze školních lavic. Můj taťka pracoval na policii jako technik a to znamená, že snímal otisky prstů a fotografoval je přímo na místě činu či nehody. Pořizoval fotky věcí, které byly zabaveny. A tady nastal ten problém. Jelikož mám asi geny po tátovi, taky musel mít rád ženský jako já, což mi bylo později taky potvrzeno. Totiž policie zabavila mnoho erotických a porno materiálů. Táta je ofotil, rozmnožil, schoval doma. Já musím říct, tohle byly porno materiály, které se pozbíraly všude okolo a patřila k tomu i částečně sbírka našeho ex-prezidenta Václava Havla. Když jsem psal tuhle knihu, Václav Havel byl ještě naživu a moje maminka si vyloženě nepřála, ať se i tatínek, ať jsem to s nima konzultoval, ať tam tohle neříkám, že bych s tím mohl mít opletačky. Myslím si, že opletačky můžu mít do dneška, ale už je mi to celkem jedno. Jednoho dne, když nebyli naši doma a blížili se Vánoce, rozhodli jsem se předčasně hledat dárky. To snad dělají všechny děti a já musím říct, mě to hrozně bavilo. A začal jsem vše doma prohledávat. Dárky jsem nenašel, asi je naši schovávali někdo u sousedů, což jsem se dozvěděl později, ale za to jsem našel diapozitivy, na kterých byly nahatý ženský a občas nějaké to porno, což bylo za komunistů přísně zakázáno. Tak jsem se pochlubil kamarádovi a rázem jsem byl za největšího krále. Každý chtěl mít aspoň jeden doma.
A já s nima začal kšeftovat za angličáky, kazety do kazeťáku, tenkrát ještě nebyly CDčka, ale byly kazeťáky. A i to byl King, kdo měl. Tenkrát přišly první Sony HF, do dneška si to pamatuju. A kdo měl tuhle tu kazetu, tak byl největší King. Zmiňovali jsme si o Jardovi Kudličkovi, jelikož jeho dědeček pracoval v zahraniční misi, tak měl přístup k bonům a měl tyhle ty kazety, takže s ním se opravdu nejlíp s tím kšeftovalo. Plakáty z Brava, což byla taky zvláštní věc, protože za komunistů samozřejmě časopis Bravo nevycházel, a věci z Kindervajíček. Prodával jsem je nahé ženské za 5 korun, souložící za 10. Měl jsem 100 až 150 korun za den. A to byl na tu dobu obrovský denní příjem, zvlášť pro kluka školou povinného. Tak jsem královal a byl všemi obdivován. Asi po 3 měsících, když jsem toho již prodal opravdu hodně, spadla klec. Ve škole poříčí někomu zabavili 10 diapozitivů. Ve škole v 6 domí asi 15. Už se samozřejmě opakuju znovu, já jsem chodil do školy pod poštu, takže umíte si představit, jaký jsem měl silný rádius. V celém Trutnově jsem měl porno. Už se samozřejmě vědělo, kdo za to může, protože nikoho schycených porno studentíků nenapadlo nic chytřejšího, než mě napráskat. A už si volali mé rodiče do školy a na policii. Já byl zatím doma a čekal, co se bude dít. Naštěstí jsem měl přijímačky na školu za sebou, takže ty to ohrozit nemohlo. Naši dorazili domů, táta za mnou přišel a já čekal pořádný výpras. Místo toho mi jen řekl, že na podobné věci mám ještě dost času. Byl jsem úplně mimo a hrozně mě to vzalo. Přišlo mi, jako kdyby už o mě nestáli, a přál jsem si, abych dostal radši pořádně přes hlou nebo tak něco. Ještě na chvíli skočím k tomu, jak jsme šmelili. Chodil jsem po kamarádech a sbíral od nich drobné jednodolarovky, půldolarovky, centy, marky tenkrát západní, samozřejmě i centy. Pak chodil do banky a vyměňoval je za bony. Většina lidí dneska už ani pomalu neví, co to bony byly, ale prostě za Komančů to bylo, že si mohl člověk dojít do Tuzexu a tam k tomu dostal vysvětlení, nebo respektive tam si za to mohl nakoupit. A ty schromažďoval. Jelikož nejbližší Tuzex byl až v Hradci Králové, musel jsem počkat, až tam s rodinou pojedeme. Celkově jsem nazbíral asi 35 bonů, což přepočtu bylo za jeden bon 5 korun. Musím říci, že na tu dobu to bylo opravdu celkem dost peněz. Rozhodl jsem se, že si koupím angličáky, což byly takový ty malý autíčka, a nějakou čokoládu. Naši mě odvezli a já se ubral nakupovat. Přede mnou nakupovala nějaká ženská, tak 45 letá, a mluvila podivným cizím jazykem. Když přicházela na řadu, něco jí vypadlo na zem. Zahledl jsem to a blíže neregistroval. Když jsem už ale byl na řadě, myslel jsem si, že to je nějaký kousek papíru. Paní nakoupila a odešla. Já začal vybírat věci, pak jsem se sehnul a co vidím? Tu se pode mnou objevilo 100 bonů. Opakuju znova 100 bonů. Nevím přesně, zda to bylo 100 nebo 50, ale opět jsem chtěl je vrátit. Starší cizinka však již nebyla, tak táta rozhodl, ať si to utratím. Nakoupil jsem 2 nebo 3 angličáky, pak nějakou tu čokoládu a následně jsem jel domů. Šťastný jako blecha. No, a já musím říci, pak už přicházejí další příběhy, moje prázdniny. Tohle je někdy kolem 8. třídy. Musím říci, že dostal jsem ještě jednou 2 schování za to, že jsme se poprali na chodbě, chodili jsme se prát s klukama do zvláštní školy. No a těch příběhů z toho dětství mám moc, máte se na co těšit, takže sledujte dál. Ahoj.